čínský, víš? Že to nejsou, ale nejsou to sourozenci. Ne. Ty, ten červený. Živ to máš, než si to zabírá. To je nějaký... Sase mi to vypadá. A mi tam ten nozoček štěl. Zarek, dělejte, podarat to! Dobře! Tak, kečo, dobráru! Až tam tu ruku, natočilo! Dělá chyby jako Lučský, tam ten Lukáš. To je Dominik. Už to neříkej, už to příjmení, prostě už to neříkej, vůbec. Už neříkej, že někdo dělá chyby. Ještě má na koršuna. Jo. Rozválej mu ty ruce. A ty první musíš do toho zápasit. Výhoda, že on prostě... Ale on se nedá, já se nechce dát. 4 sekundy, ty vole, tak si bude ti jebené. 4 sekundy, 4, 3, 2, myslím, že nemá cenu jedna písk. Tomáš, pojď. Zkoušej, Tome, zkoušej. Nezvěděj to, je to. Kámo, hej, tepe na pílu. Jo! No! Tak!